Soutěž je připravená pro osobní automobily a motocykly, vyrobené do konce roku 1980. Akci doprovází jako minulý rok u hotelu Centrum Františko-Lázeňský autosalon, kde vystavují prodejci nových automobilů. Letos se nám přihlásilo do soutěže 90 historických vozidel. Kolik jich opravdu je, zatím ještě nevíme, protože kolega ještě registruje. Časový harmonogram dne. Od 10.30 do 12.00 odstartují postupně všechna vozidla do soutěžní etapy. Mezi 12. a 14. hodinou předpokládáme přijet soutěžních posádek do cíle, zpátky sem do Dlouhé ulice. Od 14 do 15.30, kdy půjde většina účastníků na oběd, bude tady v Dlouhé ulici výstava vozidel pro diváky. V 15.30 celou akci zakončíme vyhlášením výsledků a předání cen. Informace k soutěži. Soutěžní etapě. Ještě před startem proběhne soutěž parkování na tom našem pomyslném parkovišti. My jsme to letos předělali, vždycky jste takhle parkovali až po příjezdu do cíle, ale letos jsme to udělali tak, protože si myslíme, že to je časově výhodnější. Soutěžní etapa je 70 až 80 km dlouhá a bude vyhodnocena jako jízda pravidelnosti. Se startovním číslem 8 startuje pan Vladimír Techl z Plzně s automobilem Aero 1000 z roku 1933. Startovní číslo 1 pan Richard Janča z Karlových Varů s automobilem Chrysler 58 Touring z roku 1925. S číslem 3 startuje pán Jan Zachovský z Veterán Car Clubu Karlovy Vary s automobilem Škoda 422 z roku 1929. S číslem 37 startuje pán Dieter Buchheim z Německa s automobilem MG/TD z roku 1950. Čeho historických vozidel, aby se zdržovali poblíž svých vozidel. Už probíhá start. S číslem 30 startuje pan Heinz Eckbert z Německa s automobilem Škoda Octavia Super z roku 1962. S číslem 13 startuje pan Zdenek Nesveda z Chebu na motocyklu Ogar 350 z roku 1949. S číslem 38 startuje pan Vladimír Rajnoch z ASK Plzeň s automobilem Škoda 1000 MBX z roku 1967. Já jenom doplním, tento automobil neměl nikdy opravovanou karoserii. S číslem 28 startuje pan Ralf Petz z Německa s automobilem Škoda 1200 Sedan z roku 1955. S číslem 39 startuje pán Josef Urbanský z Chebu s automobilem Fiat 850 Speciál z roku 1969. S číslem 23 startuje pán Alexander Petz z Německa na motocyklu Java 250 z roku 1958. S číslem 18 startuje pan Gerd Schicker senior z Německa na motocyklu Java 350 Perak z roku 1950. S číslem 22 startuje Mario Berger z Německa na motocyklu Java 350 z roku 1970. S
číslem 19 startuje Gerd Schicker z Německa na motocyklu MZ125 z roku 1959. S číslem 20 startuje Christian Rudert z Německa na motocyklu Dněpr 650 z roku 1987. S číslem 29 startuje pan František Vosátka z Chebu s automobilem Škoda Octavia z roku 1960. S číslem 21 se postavil do startovní brány pan Dieter Hadrava z Německa s motocyklem Java 500 z roku 1957. Číslem 24 startuje pán Jiří Kliment z Kouta na Šumavě na motocyklu ČZ125 Neckermann z roku 1968. S číslem 5 startuje pan Peter Moravík z Německa s automobilem Mercedes 710 SS z roku 1930. Velmi zajímavé vozidlo na naše poměry. Ein sehr schönes Fahrzeug. S číslem 6 startuje pan Fritz Graschaj z Německa s automobilem Mercedes 680S z roku 1928. S číslem 32 startuje pan Milan Nečekal z Chebu s automobilem Škoda Felicia z roku 1959. S číslem 26 startuje pan Alexander Lautenschläger z Německa s automobilem Volha 21 z roku 1969. S číslem 15 se postavil do startovní brány pan Miloslav Lukáš z Františkových Lázní na motocyklu Java 350 z roku 1973. S číslem 16 startuje pan Petr Kriegelstein mladší ze Zbuchu u Plzně na motocyklu ČZ150 z roku 1953. S číslem 17 startuje pan Petr Kriegelstein starší ze Zbuchu u Plzně na motocyklu BSAS30 z roku 1930. S číslem 71 startuje pan Jörg Hamm z Německa s automobilem Škoda Felicia z roku 1960. S číslem 72 startuje pan Ladislav Tyurin z Kraslic s automobilem Volha 21. S číslem 79 startuje pan Jaroslav Adámek z Blatné s automobilem VW Golf 1 z roku 1976. S číslem 25 startuje účastník z Německa s automobilem Volha 21. Těch vozidel a my to tady nestačíme všechno zpracovat, jo, a ty změny potom.
Z 389 startuje pan Martin Kundrát z Aše s automobilem VW Brouk z roku 1957. S číslem 90 startuje pan Martin Lomický z Aše s automobilem Citroën Asadine z roku 1980. S číslem 63 startuje Mirka Desortová Cheb s automobilem VW 113 Gabriel z roku 1959. S číslem 62 se nám postavil do startovní brány pan Rudolf Spitzel z Německa s automobilem VW Brouk z roku 1961. S číslem 80 startuje pan Jan Jeřábek z Aše s automobilem Škoda 110L z roku 1975. S číslem 4 startuje pan Radek Lulák z Aše s automobilem Škoda 120L z roku 1988. S číslem 68 startuje pan Josef Paseka z Mariánských Lázní s automobilem Škoda 1000 MB z roku 1964. S číslem 87 startuje paní Petra Rušičková z Karlových Varů s automobilem VAS 2101 z roku 1980. S číslem 27 startuje Wolfgang Spitzbart z Německa s automobilem Auto Union DKW F93 z roku 1956. S číslem 64 startuje pan Lukáš Desort z Chebu s automobilem VW Golf z roku 1977. S číslem 67 se postavil do startovní brány pan Vladimír Harabiš z Chebu s automobilem Škoda 1000 MB z roku 1966. S číslem 76 startuje Jiří Podlipný z Chomutova s automobilem Triumph Spitfire z roku 1974. Dalším startujícím s číslem 44 je pan Miroslav Hruška z Františkových Lázní s automobilem Škoda Octavia Super z roku 1962. S číslem 54 startuje pan Lukáš Borovec z Klášterce nad Ohří s automobilem Mercedes 123 z roku 1978. S číslem 83 startuje pan Jiří Švarc z Bublavy s automobilem Škoda 110R z roku 1980. S číslem 31 startuje pan Jiří Herman z Chebu s automobilem Škoda Felicia z roku 1962. S číslem 85 startuje pan Lubomír Macháček z Habartova s Moskvičem 2140 z roku 1980. S číslem 49 startuje pan Miloš Polívka z Českého klubu historických vozidel Karlovy Vary s automobilem Moskvič 408 z roku 1969.
číslem 50 startuje pan Marek Neuwirth z Bečova nad Teplou s automobilem Ford Cortina z roku 1964. Dalším startujícím je pán Josef Hora s číslem 69 z Karlových Varů s automobilem Ford Cortina z roku 1969. S číslem 12 startuje pan Petr Ilich z Františkových Lázní s automobilem KDF 82 z roku 1944. Voják a americký honák je... S číslem 66 startuje pan Vladimír Dubec z Aše s automobilem Škoda 1000 MB z roku 1965. S číslem 11 startuje pan Karel Dubický z Aše s automobilem Škoda 1101 Tudor Cabriolet z roku 1947. Tudor Cabrio, Pavio 1947. S číslem 41 startuje pan Václav Peteš z Aše s automobilem VW Brouk z roku 1969. S číslem 70 se nám postavil do startovní brány pan Milan Šíp z Františkových Lázní s automobilem Triumph Spitfire z roku 1968. S číslem 34 startuje pan Radovan Hruška z Plesné s automobilem Škoda Felicia Super z roku 1964. S číslem 36 startuje pan Tomáš Rykl z Karlových Varů s automobilem Fiat 600D z roku 1961. S číslem 51 startuje pan Martin Strasser z Mariánských Lázní s automobilem Fiat 500 z roku 1965. Číslem 33 startuje Michal Černý z Veterán Car Clubu Mariánské Lázně s automobilem Škoda Octavia Super z roku 1963. Dalším startujícím s číslem 52 je Michal Strasser z Mariánských Lázní s automobilem VAS 2101 z roku 1974. S číslem 2 startuje pan Jan Sadloň s automobilem VAS 2101 z roku 1972. S číslem 84 startuje paní Michaela Borovcová z Kladna s automobilem Porsche 944 z roku 1982. S číslem 56 startuje pan Karel Lachout z Karlových Varů s automobilem Panther Lima z roku 1978. S číslem 82 startuje pan Vladimír Zíka z Františkových Lázní s automobilem Trabant 601 z roku 1974. S číslem 47 se postavil do startovní brány pan Milan Pospíšil z Veterán Car Clubu Mariánské Lázně s automobilem Mercedes Pagoda 280 SL z roku 1968.
S číslem 46 startuje pan Ludvík Grisník z veteránka klubu Mariánské Lázně s automobilem Mercedes Ponton 220S z roku 1957. Dalším startujícím s číslem 48 je pan Lukáš Gruber z veteránka klubu Mariánské Lázně s automobilem Škoda Felicia z roku 1963. S číslem 9 startuje pan Antonín Podzemský z Aše s automobilem Praga Super Piccolo z roku 1934. S číslem 40 startuje pan Pavel Seidel z Aše s automobilem Škoda Felicia z roku 1960. S číslem 60 startuje pan David Hübner z Františkových Lázní s automobilem Škoda 110R z roku 1972. S číslem 42 startuje pan André Maske z Německa s automobilem Škoda 1000 MB z roku 1965. S číslem 43 startuje pan Wolf Nick z Německa s automobilem Škoda 120 LS z roku 1979. S číslem 53 startuje pan Jaroslav Wilderšperk z Plzně s automobilem AMC Passive Limited Wagon z roku 1979. S číslem 81 startuje pan Pavel Petrák z Aše s automobilem Fiat 125P. Z roku 1974. Dalším startujícím s číslem 75 je pan Jiří Stehlík z Teplic s automobilem Citroen DS z roku 1972. S číslem 58 startuje paní Věra Kolorosová z veteránka klubu Plzeň s automobilem Cadillac Eldorado z roku 1974. S číslem 45 startuje pan Marek Kronbauer z veteránka klubu Velemín s automobilem Ferrari 330 GT z roku 1965. S číslem 57 startuje pan Jaromír Zedek z Dolního Žandova s automobilem Cadillac Debil z roku 1975. Dalším startujícím s číslem 65 je pan Vladimír Vápeník z Mariánských Lázní s automobilem Mercury Comet z roku 1964. S číslem 35 startuje pan Luděk Erben z Karlových Varů s automobilem Oldsmobile z roku 1959. S číslem 55 startuje pan Luboš Menger z Klášterce nad Ohří s automobilem Ford Mustang z roku 1975. S číslem 61 startuje pan Milan Igas z Kraslic s automobilem Chevrolet Monte Carlo z roku 1976.
A jako poslední se nám postavil do startovní brány s číslem 59 pan Jan Přerovský z Rotavy s automobilem Lincoln Continental z roku 1963. Nejznámějším účastníkem byl pan Štěpán Jeník z Prahy. Nejstarší automobil Chrysler 58 Touring z roku 1925 pana Richarda Janči. Nejstarší motocykl
byl dnes BSA S30 z roku 1930 pana Petra Kriegelsteina. Na druhém místě se umístil v divácké anketě motocykl ČZ 150 Petra Kriegelsteina mladšího. První místo v divácké anketě obsadil motocykl Ogar 350 Zdenka Nesmedy. Třetí místo Citroen DS pana Jiřího Stehlíka. Díky. Druhé místo KDF 82 Petra Ilicha. První místo Citroen Asadin Martin Lomický. Tak, a nyní vylosujeme hlasujícího diváka v kategorii moto. Je to červený lístek 42. Ale hlasující divák v kategorii auto, lístek 39. Nejhezčí motocykl hodnoceno odbornou palotou. Třetí místo obsadil motocykl BSA S30 Petra Kriegelsteina. Druhé místo ČZ 150 Petra Kriegelsteina mladšího. První místo Hogar 350 Zdenka Nesmedy. Nejhezčí automobil hodnoceno odbornou porotou. Mercedes Ponton 220S Ludvíka Grisníka. Ty dva jsou stejně vzadu, ty dva ty teď přijdou. Jo. Druhé místo. Mercedes 710 střední soutěže Šestonci. Jo. Je tam vzadu. Nemůžu jak ještě běhat. Gratulujeme. Krásný kousek. Tady máte děkuji moc. Nádherného kouska. Doufám, že nám zachováte přízeň. Že tam je aut víc, tak uvidíme. První místo Mercedes 680S Fritz Grašaj. Cenu ředitele soutěže získává pan Jan Zabovský ze Škodu 422. A my s vaším dovolením využijeme ceremoniálu a předáme si jednu naši interní klubovou cenu. Je to cena Historia motorklubu za renovaci a získává ji náš klubový kolega pan Jiří Bláha. Kategorie moto do roku 1950. Třetí místo. Tritý plac. Gerd Schicker senior, Java 350. Druhé místo, Zdenek Nesmeda, Ogar 350. První místo, vítězem této kategorie a zároveň výherce wellness pobytu v hotelu Savoy se stává Petr Kriegelstein. Kategorie auto do roku 1950. Třetí místo. Petr Moravík, Mercedes 710 SS. Druhé místo. Richard Janča, Chrysler 58 Touring. První místo sadil a zároveň vyhrál pobyt v hotelu Francis Palace ve Františkových Lázních pan Petr Ilich s automobilem KDF 82. Kategorie auto 1951 až 1980. Třetí místo Jiří Podlipný, Triumph Spitfire. Druhé místo Václav Peteš, VW Brouk. První místo obsadil a zároveň vyhrál pobyt v hotelu Praha pan Milan Šíp. Kategorie moto 1951 až 1980. Třetí místo obsadil Miloslav Lukáš, Java 350. Druhé místo Jiří Kliment, ČZ 125. První místo. Zároveň se stal absolutním vítězem a vyhrál k tomu pobyt v hotelu Harvey
Je to neuvěřitelné. Je to Petr Kriegelstein mladší. Thank you.